Pěkný den, dámy a pánové, pojďme se podívat na hodnocení osmého zadání projektu 52 fototýdnů. Zadání znělo trojplánová krajina, to znamená, měla to být, je mi jedno, jestli městská nebo normální krajina, spíš jsem tlačil vás do té normální krajiny, ale měly to být tři plány, to znamená vyplněné popředí, velice blízko něco, co mě uvede do té fotografie, nějaké popředí, nějaký střední plán a nějaké pozadí. Tři plány grafiky, krajiny. Byl tam takový záložní téma, pokud nechcete jít fotit krajinu, vyfoťte mi něco, co bude rozdělený snímek na třetiny, řekněme. Jo? Takže byly tam dvě takovéhle možnosti. Pojďme začít rovnou prvním snímkem. Myslím si, že je dobrý pohled, klasický pohled. Dobře vyšly labuťky. Kromě tady téhle jedné, která tady má ten zobák nalepený na konec toho snímku, což je tam trošku vizuálně obtěžuje, ale jinak si myslím, že loď postavená dobře. Černobílá tomu sluší, protože mraky asi byly o ničem. Za mě dobrá fotka. Triplánová to je. K tomu se ještě dostanu vlastně. Pozor, jsou tady nějaké nečistoty na senzoru, to vypadá. Jo? Když si tady vizualizuje, má heleho. Jo, vyčistit senzor nebo objektiv nebo něco. No, tady další nějaký. Pak to bylo tady, schválně, když to vypnem, je tam něco, něco tam je, nebudem to řešit, tady určitě je flíček. Každopádně, rozdělil jsem to do kategorií zase, prošel jsem si ty fotky, rozdělil jsem je do kategorií a já to mám už některý upravený předem, takže tady ještě to bylo na mě trochu moc křivě, jo? Ještě tady tahle, ještě to nebylo na mě trochu křivě, takže až teďka s tím srovnáním je to dobrý. Jo? Ono tady ta labuťka vlastně nebyla takhle nalepená na kraj, protože předtím jak to bylo, tady tahle to není svislice. Tady je to svislé, ale bohužel se tím ořezem ta labuťka, jo? Tady bych potřeboval vrátit zpátky, možná by to šlo. No, tak jo, můžeme tu labuťku zachránit. Každopádně smysle. Rozdělil jsem to do tří kategorií, nebo do několika kategorií. Teďka si nejsem jistý, do kolika kategorií. Mám je tady napsaný. Začneme červenou kategorií, což jsou ty, které jsou v pohodě. Jo, podle toho zadání, tak jak jsem si to představoval. A až se dostaneme těm dalším kategoriím, tak si asi řekneme. Neříkám, že jsou to dobrý snímky, ale jsou, řekněme, tak nějak, jak jsem si představoval, že to vyfotíte. Další snímek. Úplně v pohodě se ta černobílá tomu sluší, si myslím. Ne vždycky budu, prosím vás, tlačit černobílou. Já mám rád, protože zjednodušuje ty fotografie, ale není to nutný. Já bych zkusil vymazat tady tyhle ty dráty, co tady jsou. Ty mě tam trochu vadí tady, že tam jsou přímo ve středu toho snímku, je tam kontrast. Možná bych to trošku zezřetelnil, ale to jsou detaily. Spíš bych odstranil tady tyhle ty. Myslím, že by se to dalo vyretušovat úplně v pohodě, jo, tady tyhle ty kábly, které tady vedou, tady by se dali taky vyklikat a dopadlo by to, bylo by to čistší pak ten snímek, ale jinak velice dobrá fotografie. Tady, pojďme se podívat na ten původní snímek. Myslím, že ta barevnost je tady zajímavá, ale asi je tam toho málo, je tam málo barev na to, aby to zakrylo tady ty suchý větve a tak. Tady tyhle v dálce ne, ty vytváří už takovou kompaktní hmotu, ale tady se mi to moc nelíbí. Nelíbí se mi, jak tady vyniknou tady červený panelák a tak dál. Takže převod do černobílé, prosím. Zase to nemáme rovně, jo? Zase to není srovnaný. Tady tohle to nebyla v svislice, takže pryč s tím. Je tam drobný ořez. Jo, tady toho paneláku právě, tak ten jsme rozpůlili a v podstatě po nějaké práci s tím skončí to takhle, řekněme. Zase jsem odstranil tady ten sloup, protože se mi tam nelíbí. Velice, velice narychlo, jenom jsem tady fakt párkrát klikl, bylo by potřeba to vyretušovat hezky, zase si myslím, že by to tady šlo. Že tam není nic tak detailního, že by ten sloup nešel odstranit. Jo, pryč s tím, bude to chtít půl hodinky strávit s tou fotkou. Ale myslím, že ta fotka je dobrá pak a dá se s ní pracovat. Tak, tady nám zůstane barevná. Já jsem ji trošku ořízl. Myslím si, že je to dobrý, to popředí, střední plán i pozadí je fajn, ale chtěl jsem trošku oříznout, je to nějak dosycený lehce, ale to jsou detaily. Myslím si, že takhle mě to přijde jako zajímavější formát.
jo, s tím kamenem nebo s tou skálou, která tady trčí vlastně jenom do části toho snímku. Tady mně přijde, že jakoby toto je tady navíc, tady ten prostor, tady tenhle i kus tady tohohle prostoru je tady navíc. Nepřidává to mohutnost té skále. Myslím si, že tady ta skála vypadá stejně mohutně, jo, takže nehraje to tady zas takovou roli, tady tyhle ty okraje. Takže za mě tady tohle to, a zase jsem to trošičku, tady tohle to bych chtěl, aby bylo svislé asi, takže jsem to tak udělal. Oni ty stromy nejsou, takže tady bych se s tím možná ještě chvilku hrál, ale takhle mi to přijde. Přijde mi to dobrý, dobrá fotka, zase zůstává tady dobrá fotka. Tady máme velice zajímavou fotografii. Já jsem chvilku se tady díval na to, jestli tady tohle to je fakt mlha, nebo jestli to tam je dodělaný, protože mně to přijde místy velice zvláštní. Každopádně myslím si, že to dopadlo dobře, ta fotografie. Jo, myslím si, že to dopadlo dobře, je to zajímavý. Ty jednotlivý prvky v té hloubky tady jsou dobrý, jo, to pozadí. Tady tenhle ten prvek, tady prvek. Já si myslím, že to dopadlo fakt dobře. Autor si s tím vyhrál, ale dopadlo to dobře. Neměl jsem moc nic, co bych k tomu řekl dál. Tohle to celkem, myslím, že já počas jsem tady zvedal ten kontrast, ani nevím už. Toto je zajímavý, tady to popředí je zajímavě barevný. A mi se to celkem líbí, jak to spolu ladí, jo, modrá, tady taková téměř červená, do toho tady tenhle ten kousek. Spíš bych to bral jako, ne, je to dobrý, je to plánová, myslím si, že v pohodě. Nemám nic moc, co bych vytknul. Tady taky, já jsem zkoušel možná nějaký detailnější ořez. Tady tohle je zajímavý, ale ten detailnější ořez není špatný podle mě. Když jsme se vlastně zbavili tady celý tady tenhle z té, řekněme, rezavé části, až zaměřili jsme se na tady tyhle ty kopce jenom s drobně přiznaným tím popředím. Jo? Takže to popředí tady jenom hraje takovou slabší roli a je to spíš tady o těch jemných přechodech v tom středním plánu. Mně se to líbí možná takhle víc, ten detail. Tohle by bylo ale super, kdyby bylo vytištěný na velký obraz na stěně, jo? Tak by tady tohle to vypadalo velice dobře. Klidně bych to ještě možná ořízl ze spora, kdybych to měl na velkým tisku. Ale možná tady tohle to má něco do sebe. Tak, pojďme dál. Tady tohle to... je to furt, řekněme, trojplánový, já jsem si to představoval trochu jinak. Já bych tady tohle, tady jsem byl fotit hodněkrát na Hradišku letos, pokaždý jsem tam měl takhle stejně hnusně, jak je tady na té fotce. Já si myslím, že tady tohle jediný způsob, jak tady tu fotku zachránit, je zkusit černobílou, vykašlat se na tu oblohu, která prostě tady není dobrá. Jo? Takže zkusit černobílou a udělat z toho něco takového. A samozřejmě to srovnat. No tak proč mi ty fotky nesrovnáváte? To není tak těžký srovnat fotky. Tady opět, já nemám rád tady tuhle tu barvu, jo, taková žlutohnědá, zelenohnědá, možná nepříjemná barva pro mě, taková nezajímavá barva spíš, než cokoliv jiného. Takže tady bych to jenom převedl do černobílé a byl bych s tím hotovej, šup šup. Zkoušel jsem tady hodně s tou barvou něco vymýšlet, není to tam, je to hnusná zelenohnědá, já bych to udělal černobílý tady o těch tvarech, je to zajímavá fotka, ale spíš bych to viděl o těch tvarech držet, tady ten odraz vynikne v té černobílé, mně se to takhle líbí víc. Říkám, ne všechno konvertuju do černobílé, ale často. Proč tady? Ty barvy jsou mdlý příliš, jo? Jsou tady takový, já vím, že to je zelená, ale je to takovej flek nevýrazný. Ten pohled jako takovej podle mě získá fakt na zajímavosti, když tady ten kostelík bude ostrej a tady budou ty střížky a tak dál, tak je to najednou zajímavý, že to víc o těch tvarech, ty barvy tady nejsou natolik zajímavý. Možná by to šlo zkusit nějak jako vytáhnout různě, ale já jsem se vydal tou cestou prostě černobílé. No, prostě černobílá. Tady tu jsme nechali barevnou a v podstatě nic, tady na téhle fotce vůbec nic. Myslím si, že to je dobrý, je to už hodně výrazný to pozadí, je to hodně vytažený možná ze světel tady tahle ta část, jo? Takže to působí zvláštně bacha tady na ten obraz. Na ten obrys bílej, který tady vzniká, když, já jsem to tady, proto jsem to upravoval, když jakoby děláte tady tohle, tak tady vzniknou takový bílý hala. Jo, bacha na tady tyhle ty obrysy.
jak vynikají. Každopádně tady je možný, že tam je část inverze, jo? Že to není kvůli kontrastu, tady tenhle ten bílej pro něco možná, jo, ale je možný, že tam je nějaká mlha taky. Ale určitě tam bude tady kolem té kytičky třeba není mlha, jo, takže tady tohle je takový to halo, který tam vzniká tím velkým kontrastem, tím, že je to vypostprocesovaný, bacha na to. Další fotka, kterou jsem trošku ořízl, ten široký pohled mě nebavil až tak moc. Myslím si, že tady máme zajímavý grafický prvek v té scéně, tady takovýhle háčko, takový okno, takže jsem se vydal přes tady, toho, tady z tohohle udělat takovou prostě takový pohled do té krajiny skrz zarámování v tom průhledu. A je to zajímavější podle mě než tady tahle ta pravá část toho strom, těch stromů. Jo, tady ten suchý den tam toho moc nepřidává, takhle je to OK. Jediný co, nevěděl jsem, jestli tady tohle je ostrý nebo ne, jestli je tady zaostření na ty stromečky, že je tam takový měkký, jo, ale nějak jsem se s tím nebyl schopný poprat. Tady snad jedině, je tady hodně fotografií do slunka, je tady hodně fotografií přímo proti sluníčku. Je to obtížný technicky takový fotky vyhodit, podívejte se, takhle vypadá ta původní histogram. Tady tahle ta část v podstatě těch detailů je úplně nevyužitá, jo? Takže já jsem to zkusil trošku roztáhnout, aby se to prosvětlilo, ještě jednou to přepnu, teďka je to takový tmavý, teďka je to pro mě zajímavější, jsou tam nějaké drobné úpravy, ale tady samozřejmě bacha na to, já pracuji s JPEGem, jo? Když budete pracovat s RAVem, tak tady ten šum možná ještě nebude tak divokej, možná jo, záleží to hodně, co máte na foťák. Když tak se toho barevného dá trochu zbavit, jo? Vidíte, že tady je to hodně zašuměný. A tohle, co jsem chtěl říct u těch fotek do sluníčka, občas tam hapruje ta technická čistota toho snímku, jo? To, že tam nejsou nějaký rozpadený kresby a tak dál. Ono tady v tom původním, jo, taky tady vidíte, že v tom prostě v těch šumných částech je tam toho barevného šumu hodně, a když jsem to vytáhl, tak mě to pak vyskočí. Zase je to hodně tím JPEGem, s tom RAVu by to vytažení nemělo tak drastický dopad mít, ale samozřejmě nejlepší bylo to exponovat tak, aby ten histogram vyšel takhle rovnou. Tak, tady mně se líbily strašně ty mraky. Ta obloha má úžasnou barvu, tady tyhle ty jemné kličky jsou super. Problém je, že to bylo takhle ta původní fotka. Já bych radši obětoval tady tuhle tu levou část a tu pozornost diváka směřoval fakt tady na ty mraky, takže jsem to oříz. Prostě jsem to fikl. Jo, a přijde mě to zase celkem hezký. Tady, dějte se, jak tady není téměř nic, je tady drobný, jenom drobounký ořez, a jinak si myslím, že to je hezká zimní fotografie, popředí, střední plán, pozadí, všechno tak nějak funguje spolu, ta cesta je tady dobře vyfocená, zajímavá mlha, já myslím, že dobrý, je to zajímavá, celkem hezká zimní krajina, nic rušivýho zásadně. Tady jsou nějaký to fabriky, ale toho si člověk všimne až pozdě, nebo já jsem si toho všiml až pozdě. Nemám s tím problém. Tady, velice hezká krajina si myslím. Fakt, myslím si, že velice, velice zdařilá fotografie. Bylo to, jo, toto je ta původní fotka. Jo, já jsem tady, u téhle jsem nechtěl to řezat, protože si myslím, že to je fakt hezký, je to příjemný snímek, čistota, nádherná. Dobrá expozice, myslím si, že fakt všechno, kompozice taky. Jediný co, já bych tady pořídil možná třeba 5-6 fotek v rozestupu 5 minut nebo 3 minut a nechal bych tady na té lávce tak jednoho dva lidi možná, jo. Stát, já nevím, tady jednoho člověka, někoho s ním, nebo tady tyhle ty dva třeba. Nechal bych tam stát méně lidí, ostatní bych vyretušoval. Jo, takovým tím, že oni se posunou prostě po těch 7 minutách budou stát trošku jinak ty lidi, někdo se posune, někdo odejde, někdo přibyde a prostě udělal bych tam takhle těch expozic několik a zbavil bych se tady těch lidí. Jinak si myslím, že to je fakt dobrá fotka. Tak, tady jsme udělali velký ořez. Já vím, že teďka nesplňuje to zadání. Ono původně ten první plán tady taky tak nějak chybí celkem, jo, ten první plán by měl začínat fakt kousek od toho foťáku, ale já když jsem to viděl, tak jsem si říkal, vykašlete se na to zadání, když máte takovouhle fotku, to zadání nafoťte jinde a pojďme z toho udělat něco tady takovýhleho, toto mně přijde dynamičtější, zajímavá ta fotka, ten odraz je perfektní, ty barvy jsou tam velice dobrý
A jsem nechtěl teďka udělat. Ach jo. Co jsem udělal? Šel jsem do smart kolekce. Tak, výborně. Jo, takže já bych tady se držel něčeho tady takovýhleho. A radši zavřu ty kolekce. Takže něčeho tady takovýhleho a přijde mě to zajímavý tady ten detail. Tady původně to bylo takhle. Nesouhlasím s tím, stromy většinou rostou svisle nahoru, ne tak, že celý les padá na pravou stranu. Horizont je vodorovně, si myslím, jo, ale je zapotřebí říct si, který ty linie jsou důležitější. Takže něco tady takového jsem to pak ani nesrovnával, moc koukám nějak drasticky. Jenom bych zkusil větší výřez. Jo, já si vím, co jsem tady chtěl říct. Škoda, že tady není další sloup, škoda, že tady není druhý sloup, který by to zase tak nějak zarámoval a ta fotka by byla o to zajímavější. Ale myslím si, že zase ten bližší pohled trochu funguje líp tady v téhle fotografii. Tak, tady máme převod do černobílé, náš oblíbený. Původní fotografie s vyšisovanou oblohou, tady tohle je bez barvy v podstatě, jo, protože já vím, že to bylo špatný letní období nebo v období roku na focení krajin, ale co se dá dělat, myslím si, že takhle to vyjde zajímavěji. Jo, jsou tady stažený nějaký jasy v těch budovách, kdy tady už to bylo takový hodně světlý, tady tohle to bylo zase takový mdlý, takže trošku jsem se tam s tím pohrál, s těma tónama, je to hodně agresivní, zase je to velice rychle naklikaný, ale myslím si, že to je zajímavý v té černobílé. Víc, než to bylo v té barvě. Tady dobrá fotka, nemám nic, co bych řekl. Pozor, zase to obloha vypadá, že je hodně vytažená, že nám tady pak začínají ty kontrasty, se vytváří taková ta mlha umělá, jakoby jo, kolem těch obrysů. Ale myslím si, že dobrá fotka, velice zajímavý popředí, hezký střední plán, hezký pozadí, velice dobře podle zadání. Tak, tady tam se mi líbí. Je tady práce s hloubkou ostrosti, ale mně to přišlo dobrý, jenom toho ledu tady bylo moc a tady byl černý. Mně nevadí, ten formát jako takhle se mi líbí asi víc než ten ořez, ale tady ten černý led až tak ne, takže já bych ho zlikvidoval asi. Jo, já bych ho zlikvidoval. Mně se nelíbí tady ten černý. Primárně tady tenhle, ten černý flek, nejsem fanda. Pryč s tím. Šup. Čistší podle mě. Ale jinak podařená fotografie. Tady máme hezkou fotku, na kterou nebylo potřeba šahat vůbec. Hezký motiv, hezký prvek, hezká denní doba. Jo, vidíte, že tady ty stíny jsou, že to je buď brzo ráno, spíš to vypadá jako brzo ráno, může to být i pozdě večer, ale spíš to vypadá na brzo ráno. Hezká azurová obloha. Myslím, že to dopadlo dobře, tady tahle ta fotka, nemám nic moc, co bych k ní chtěl nějak říct. Taková nestandardní tady tahle ta. Bez úprav. Mně se strašně líbí ty dva lidi, jo, není tady žádný náhodní chodci, ti dva lidi jsou v pohodě a téměř to vypadá tím, jak se dívají, tak jakože hledají, na co se tady mají dívat v tom výhledu, protože tady ta zástavba, mně se to líbí, ta fotka tak, jak je. Je tam převládá tam červená barva, což by mě mohlo vadit, tady ty různé barvy, žlutá, modrá, jo, tady hodně červené, tady nějaký žlutý. Kdyby tam nebyly ty, já nevím, legíny nebo plíšocháče nebo co to je červený, který jsou s tím v kontaktu, jo, s tou červenou barvou v tom snímku a mě to baví kvůli tomu. Dobrý. Myslím si, že dobrá práce. Tady ten strom, jestli budete říkat, tak mě nevadí až tak moc. Je tam hodně těch větví, které trčí z toho záběru nebo do toho záběru, takže není to nějaká jedna rušivá záležitost, je vidět, že tady je prostě strom v pohodě. Tak, tady u téhle fotky mě mrzí jedna jediná věc. A to je ta póza. Mně nevadí ti lidi jsou super, že to jsou takovýhle siluety, ale ta póza je uprostřed něčeho, co nevím, co se děje. Jo? Já mám rád, když ty pózy jsou jednoduchý, čistý a rozpoznatelný. Tady tohle to fakt nevím, co se tady odehrává a mrzí mě to. Chtěl bych vědět, co tam je, takže ať tam stojí, ať se prochází, ať čučí někam, ale ať se tam neděje něco tady takovýhleho chaotického, co by mě vyvolává otázku spíš, co se tam děje, než je, to je hezká krajina. Tak, koníci jsou super. Koníci jsou super, původně byli, řekněme, tak posunutý mimo střed. Nemám s tím absolutně žádný problém. Na tom středu to funguje taky, ale klidně to můžu stát takhle. Tady je to negativní prostor, si myslím, dobrý. Perfektní fotka, jo, dostala hvězdičku, protože si myslím, že je fakt dobrá. Něco předtím dostala hvězdičku, ne. Tady tahle je fakt jako echt. Fakt dobrá fotka. Líbí se mně strašně. To, že tady je rozmazaný to popředí, fakt si myslím, že je to dobrá, promyšlená fotka.
která funguje dobře. Tady. OK, tam není téměř žádná změna v té úpravě. Dobrý, myslím si, že hezká kompozice. Z kompozičního hlediska je to fajn fotka. To znamená, tady ta linie s tím stromem, to pozadí fajn. Zase, je to přímo proti slunku, takže tady vzniká takový velký přepal v podstatě, který mě nutně nevadí, že tam je, on tam se tváří, že není, ale tady jakoby detaily pomalu se ubývají, ale je to v pohodě, jo, myslím si, že to je na hraně, ale dobrý. Teďka, když tak na to koukám, myslíte, že by to sneslo? Já se mluvám, budeme pokračovat plynule dál, protože znovu už to začínat nebudu, po třetí. Takže, tady bych zkusil možná jenom teď, když se na to tak dívám, nějaký ořez. Jestli by to nebylo zajímavější, nemám problém řezat stromy tak, aby byly jakoby půlkou tam nebo kousek za kmenem. Něco takového, jestli by to nebylo zase ten detailnější pohled, jestli by nebyl takovej víc. Ukažte. Možná, že tady ta pravá strana mě tam nevadí, když tam není. To je vrchní oblohy asi o chlup víc, ale taky mě nevadí, že tam není tolik těch mraků. Jo, takže něco takového, proč ne? Pojďme dál, zase můj oblíbený převod do černobílé. Nemyslím si, že tady je nutnej. Co je tady podle mě nutný, je to srovnání, jo. Kde to srovnávám? Tady crop angle. Jo, takže tady toto si myslím, že je dobrý to srovnat. Svisle. Ale v tom převod do černobílé tady si myslím, že víceméně optional, že to je volitelné. Někomu se bude líbit určitě víc ta černobílá, někomu možná tady nějaký drama, no, ten je přehnaný, jo, ale každý podle svého gusta. Necháme to barvě. Což necháme barvě, jenom to trošku zasaturujeme, nebo naopak vibrance a saturaci potlačíme. Taky by to použitelný určitě. Tahle fotka se mně líbí, jediný co, tak tady bych to kousíček fiknul, aby to začínalo tady tou věžičkou v podstatě ta fotka. Ale jinak si myslím, že je to velice dobrý a je to dobrý, hezká vodící linie, co vede semka. Postavit semka člověka možná jako takový prvek, takový motiv kvůli měřítku a tak, ale jinak si myslím, že to je dobrý. Tady máme stromky, které byly původně takovýhle, které mě přijdou nezajímavý, když jsou takhle na středu, v černobíle, řekněme, že tam něco je. Já tady nemůžu zase moc vytahovat ty fotky, protože pak se to začne rozpadat. Macha na to, flek na senzoru nebo někde, ale takhle ne asi, takhle je to pro mě příliš jako nezajímavá scéna upřímně, takhle je to lepší. Tak, tady tohle je scéna, která se mi strašně líbí. Jediný co, tak já jsem tady ubral kousek z pravé strany, protože ten komín by se mně líbil, asi kdyby byl vycentrovaný, takže jsem to zkusil vycentrovat a líbí se mně to takhle víc, ta fotka. Ale myslím si, že hezký styl té fotky, ořízlý černý, což tady tomu přidává takový šmrncovní vzhled. Jo, nejsou tam vlastně ani super světla, ani super stíny. Myslím, že to vyšlo dobře, ta fotografie. Je to takový nezajímavý záběr, ale ten fotograf z něho vytřískal maximum tou kompozicí a tím stylem a myslím si, že to vyšlo fakt dobře. Tohle je fajn fotka, co se týče kompozice, ale ta kresba je strašně zvláštní. Tady v popředí je to zvláštní, vytváří se tam takový divný fleky barevný téměř. Jestli je to přeostřený, možná mě napadlo, že tady tohle je rozostřený popředí, který někdo doostřil pak hodně. Mi to přijde, jo, takže je to takový zvláštní, jako fakt tady to mělo být rozostřený, najednou to vypadá ostře, možná, že to je fakt jako hodně zaostřený ta fotka, hodně doostřený, ale jinak kompozičně takhle je dobrá, kompozičně je super. Tady zase byl to příliš podle mě velký záběr, kde tady lezou nějaký větve, takže první věc, odstranil jsem tady tenhle tu čmouhu, protože ono to nevypadá jako letadlo nebo něco takového, takže pryč s tím. Zlikvidujem to. Ořez, který si myslím, že je zajímavý, lehký narovnání, lehký ořez a jsem spokojený. Samozřejmě někomu budou vadit ty odlesky, mě tady nevadí ty odlesky a to sluníčko takhle uprostřed té fotky se mně líbí víc, než když tam je vidět víc toho okolí, který upřímně tady nic nedává moc.
prosím vás, jenom teďka to zdůrazním, ne všechno ty, po těch úpravách, samozřejmě z toho už pak nejsou třeba ty trojplánové krajiny, které to byly, jo. Já z toho dělám fotku, která mě přijde zajímavější, mně osobně je to můj názor, fotku, která mě přijde zajímavější, bez ohledu na to, jestli splňuje nebo nesplňuje to zadání, jo. Za hvězdičku, dobře vyfocený psík, hezký výraz, černobílá, zlikviduje tady rušivý elementy, je to taková grafika na třetiny, hezká fotka pro mě. Ono to není krajina, je to takový portrét psa spíš, ale za mě dobrý. Za mě dobrý, nic jsem s tím nedělal, jo, všimněte si, že to bylo už černobílé, nic jsem s tím nedělal. Tak, tady jsem s tím trochu pracoval, upřímně jsem moc... Tohle je fotka, která má spoustu dobrých prvků. Toto je jeden dobrý prvek, velice, tady ten, no, dva dobrý prvky, jo, tady tyhle ty stopy v poli plus strom, se kterým se dá pracovat, můžou to být samostatné fotografie. Další dobrý prvek jsou tady tyhle ty auta, které jsou tady rozmazaný, jo, když se podíváme. Podle mě je tam moc těch dobrých prvků v té fotce. Tady já bych radši ty auta zlikvidoval úplně. Jo, aby tam vůbec nebyla. To znamená, že se prostě pořídil několik fotek a vyretušoval je. Možná bych preferoval i to, kdyby tam nebylo tolik té oblohy. Takže mně by se líbil možná nějaký takovejhle záběr bez té oblohy, bez těch aut. Ale myslím si, že tady z toho celkovýho se dá vybrat, jako z tohohle se dá postavit podle mě... Já teďka to tady mám pak ořízlý tak, aby tady tohle auto bylo stejně jak tohle auto a takový drobnosti, ale tady se dá podle mě fakt tady z toho, kolik tady je různých dobrých motivů a tak dál na téhle fotce, tak by se dali udělat 4-5 fotek detailů. Jo? A nevím, jestli když to takhle všechno, jestli toho není moc na mě najednou. Jeden prvek, druhý výrazný, další výrazný, obloha výrazná, tady ty tři plány, jakoby, jo, světla, střední plán, popředí, jestli toho není najednou prostě fakt strašně moc a jestli bych to neeliminoval. Takový to příliš mnoho dobrých věcí naraz je prostě příliš. Pojďme dál, říkám, děkuju. Tady to je moje konverze do černobílé, zase jednou v té barvě. Tady vyniknou ty linie, tady vyniknou ty tvary v té černobílé, tady se mě to líbí víc než takhle. Tady máme fotku, která začínala jenom takhle, v podstatě jsem s ní nic nedělal, jenom jsem to trošku zkontrastnil. Mně už tady pak zase vyleze taková vynětace výrazná, když tam přidávám ten kontrast. Já si myslím, je to zajímavá fotka, jo? To popředí je zvláštní. Tady ten prvek je výrazný, takže přebije všechno ostatní, co tady je, co by mohlo rušit. Otázka, jestli tady ten vodojem není zapotřebí odstranit, ale mně se ta fotka celkem líbí. Jo, mně se ta fotka, mně přijde zajímavá, to mě neruší, to popředí až tak moc. Nemám proti nic zásadního. Dobrá, myslím si, že zajímavá architektonická práce. Nevím, proč to tady máme v téhleté, to nemá být asi úplně tady v téhleté kategorii, ale spíš by to mělo být v kategorii zelené. Tady to by mělo být set color... Label green. Tak, počkáme si, až se k ní dostaneme, až bude green. Myslím si, že do té červené, takových těch klasických trojplánových krajin úplně mě nepatří. Tady tohle je pro mě hezká fotka velice. Lidé tady plní tu roli, kterou mají plnit, je tam hezká silueta, je to vidět, že jsou prostě ruku v ruce a jdou si po mostě, je to v pohodě, ten tvar těch těl je v pořádku. To, že tady je nějaký nápis, mě absolutně nevadí, strašně se mi líbí tady ten barevný přechod, který je velice hezký, jemný, v kontrastu tady s tou žlutou, s těma lampama, je to fajn. Jo, já jsem zkoušel nějaký ořez na těsnější, ale ne, nakonec jsem nechal ten původní, takže za mě hezká, příjemná fotka, barevně velice hezká. Tady mám problém trochu s tím chlapem, jo, s tím, co tady ty lidi byli dobří, tak tady hnedka to oko mě sklouzne semka a ten člověk mě tady vadí tentokrát, jo. Ten člověk mě vadí, jinak si myslím, že to je v pohodě, dalo by se s tím pracovat v procesu trošku, dalo by se s tím určitě tady pracovat, možná to stáhnout, rozsvítit ty lampy takovým tím
klasickým trikem, invertujem to, děkuju. Když se s tím, jako, když budeme moc chtít, a teďka jsem to zase udělal velice rychle, ale udělat tady prostě rozsvícený lampy, udělat to jako noční trochu. Ten záběr jako takovej v pohodě, tady toto mě nebaví moc, jo, ten člověk. Pohlídejte si tady ty drobnosti, vyčistit ty fotky. Tak, tady já nemám, nejsem zase takovej fanda toho stylu, řekněme, jo, tady těhle z těch, tohodle typu úprav. Jo, ono už to pak zase zamání nějakou grafikou, už to není úplně fotografie, jak na to nahrnete tady takovejhle filtr. Hezký, dobrý detail, vodoznak mě nevadí tentokrát pro změnu, ale myslím si, že to je fakt hezký krajinej detail. Zapadající slunce vyšlo hezky, otázka, jak moc je to vypostprocesovaný ta obloha, aby byla takhle plnohodnotně žlutá, ale mě to jedno, jestli to procesujete nebo ne, k té fotografii to patří, líbí se mě to. Nemám nic moc dalšího, co bych řekl, dobrá fotka, prostě fakt hezká. Tady ta pravá strana není nic moc skvělýho. Ty mraky jsou velice, velice hezký, takový naducaný obláčky. Tady jsou věci, které by se daly vyčistit asi, třeba jako tady tohoto vedení, ale ta krajina s těma obláčkama je fajn, tady tohle to roští až tak moc ne. Co se stane, když to oříznem? Bude to příliš, do té kaluže asi nemůžu si dovolit říznout, asi bych to vzal takhle nějak. Já bych se to asi zbavoval, té pravé strany. Já vím, že tady to pak není na středu, což byl tak nějak smysl, ale tady to roští nebaví. A černobílá může být, je otázka, kdyby to vypadalo v barvě, tady možná bylo modrá obloha s těma obláčkama, kdyby byla, tak by to bylo taky fajn. Otázka, jak by vyšlo to pole, jestli by nebylo hnědý úplně, ale jinak si myslím, že hezký. Tak. Tři hvězdičky tam nebyly ode mě určitě, ale od pána, jenom aby vás to nedráždilo. Tak, tady máme klasiku, toto je si myslím, že dobrý příklad trojplánové krajiny. Jo? Popředí, který je hodně blízko, druhý plán a třetí plán. Velice jednoduchá trojplánová grafika, krajina, proč já furt říkám grafika. Tady tyhle ty okraje bych vyretušoval velice pečlivěji, než jak jsem to udělal, jo. Ale zlikvidoval bych je. No, pryč tady s těmahle větvičkama, ty tam nemají co dělat asi. A jinak celkem dobrý, možná, že tam nemusí být tolik ze spoda té skály a možná, že jenom s tou skálou bych pracoval, takhle bych na ní vytáhl kontrast. Když ne všude, tak možná tady s tou skálou vytáhnout tu zřetelnost trochu, nějaký kontrast, prostě si s ní pohrát, aby byla trochu, aby vynikla. Ale jinak si myslím, že to je příjemný. Jo? Myslím, že jí tam nemusí být akorát tolik toho té skály. Tady přijde mě to, nebo to padá trochu, že takhle by to bylo rovnější a lepší. Jinak hezky vyšly mraky, odraz, řekněme, že jo. Tady to je spíš taková jako symetrická záležitost, než taková ta klasická trojplánová krajina. Ale dobrý, ta voda hlavně, ten odraz se mně tady líbí, jo, tady samozřejmě žádný detail není, tam je to černá linie, protože ten kontrast je velký, zase fotíme proti sluníčku, proč ne, je to, možná bych to zkusil HDR, co by z toho vytáhl, z toho lesa, jestli tam nebylo něco zajímavého trochu, možná bych to zkusil jako HDR spojit. Tak, jemný, takový pastelový barvy, taky mohou být. Tady dějte se na tu linii, tady té třetiny, tady jeden výrazný prvek, druhá linie třetiny je tady výrazný prvek, jsou prostě posunutý o kousek od sebe. Takže já bych možná to směřoval tak, aby tady tyhle ty dva hlavní prvky byly stejnou vzdálenost od okraje toho snímku. Navíc tím oříznu tady tenhle ten vylízající lesík a takhle je to pro mě zase o chlup hezčí. Jenom ořez. Tak, co pak máme tady? Zvláštní popředí, ubíhající linie, ta linie je dobrá toho té námrazy. Tady je zase málo možná těch větví, že už mě tady začínají rušit. Ta linie je zajímavá, toto si nejsem jistý, jestli se mě tam líbí. Tady ten, co to je, stoleček nebo něco. Takže tady to vypadá jako špalek, možná stolek. Ta linie je fakt dobrá, s tou by se dalo pracovat,
Ale tady tím si nejsem jistý, tady tou houbou, ještě tím, jak není ve středu ta houba. Tak možná kdyby byla ve středu, takže to je míň rušivý, ale tím, jak je off-center, jak je mimo tu osu středovou, tak mě to tam, tak mě se mě to nelíbí až tak moc. Tak, zase podobný úhel, jaký už jsme tady jednou měli, jednou jsme měli v černobíle, teďka máme v barevné. Perfektní, tady tenhle ten Vogel vyšel dobře velice, dívejte se, jak na nás kouká. Vykrývá navíc tady toto fakt dobrý hvězdičku. Dobrá fotka, mně se líbí. Hezký ptáčci vyšli. Ještě možná semka bych jednoho tady stáhl do Photoshopu a ještě bych semka jednoho vrazil možná. Nějakýho tady takovýhleho v dálce. Ale tohle to vyšlo fakt hezky. Tak, jsme na středu. Ukažte, jsme na středu, jsme svisle. Trochu technická kvalita, už tady začínáme být na hraně, co se týče asi kresby toho foťáku a tady začíná být takový, vidíte to, tady takový černý obrys. Takže na ten bacha, toto nepůsobí moc dobře, ale jinak si myslím, že to vyšlo fajn, jinak si myslím, že to vyšlo hezky, je to zajímavý prvek. Já možná, abych ten prvek jako zdůraznil, tak bych zase vyretušoval tady tyhle ty sloupy toho vysokého napětí. Jo, ale obloha hezká, možná když přidáme zřetelnost, že nám to ještě víc vynikne ta obloha. Mě už tady začne dělat zase tady ten obrys kolem té věže, kolem toho komína, jestli je vidět, jo, když to přeženu. Vidíte tam ten obrys? Nehezkej. Jo, ale dal bych si prostě pozor, udělal bych tu úpravu tak, aby možná tu zřetelnost třeba v té obloze bych vytáhl. Ale myslím si, že dobrá fotka. Hezká cesta. Zase nejsem si jistý, jestli ten strom bych nefikl víc takhle. Takhle mi to nevadí uříznout ty stromy. Možná jo. Možná bych tady, možná ne tak moc drasticky, jak jsem to udělal, ale kousek bych ho asi uříz. Nemusí tam být nutně celý. Ví když, ono to není špatný, ani když je tam celý. Zkuste mě napsat, který se vám líbí víc. S uřízlým stromem, bez uřízlýho stromu. Uřízlej, bez uřízlýho. Pište prosím pod video. I'm interested. Tak, tady tohle je nášlap na perfektní mraky, absolutně. Já když to přitáhnu tu zřetelnost, dějte, co to udělá, a teď se to rozpadá kvůli JPEGu, ale kdyby to byl RAV, tak to vytáhnu strašně moc. Je to klasická trojplánová krajina. První plán popředí, druhý pozadí. Myslím, že funguje celkem dobře, to popředí není úplně ideální, ten sníh je perfektní, tady tahle část už není tak dobrá, ale ty skály jsou zajímavý, zase myslím si, že trošku postprocesu by tady téhle z té fotografii pomohlo, pohrát si s tou oblohou, pohrát si tady s těma skálama, vytáhnout na nich nějaký prostě prvky, ty skály snesou tu zřetelnost většinou, aby vynikly trochu, no, že trochu si s nima pohrát a možná tady s tím sněhem. Držet to v bílé samozřejmě, neudělat z toho něco strašného, jako já dělám tady, ale možná trochu té zřetelnosti prostě a myslím si, že to je hezký relativně, kromě tady téhle části. Tahle ta část je to, co mě tam vadí. Tak, tady jsem, kam bych se někdy chtěl taky jet podívat. Tady spíš bych to zařadil do té grafiky, takže taky nevím, proč to mám tady v té červené kategorii, ale zařadil bych to do té grafiky spíš a zase nevím, jestli když tady mám takovýhle dva výrazný prvky, jestli s nima nechci pracovat rovnoměrně v tom záběru. Jestli nechci udělat takovouhle spíš fotografii, kde každý bude mít k tomu okraji snímku zhruba stejně daleko. Jo, něco takovýhleho. Tady toho se zajímavý, jenom se tam určitě taky podívám a budu tam fotit tady tu přehradičku nebo hráz. Možná víc, jestli to šlo víc od ledu, aby tam to popředí bylo zase v takový víc přechod od těch detailů, tady těch detailů přece jenom moc nevidím. Takže možná víc od země, že by to mohlo být o chlup zajímavější. Tak, tady ta barevná úprava je zvláštní a buď se vám bude líbit, nebo se vám nebude líbit, že to je takhle fialový extrémně. Mně to nějak hlutně asi nevadí, tady v tomhle případě to sluníčko vyšlo, myslím si, že velice hezky. Jo, to sluníčko vyšlo velice hezky. Možná i nějaký detail oblohy by se tam dal vyfotit. Proč ne? Tak, tady vyšlo strašně hezky tady tahle část. Ježiš, tahle část té fotky je absolutně perfektní. Dívejte na ní. To je fakt hezký.
jednotlivý linie, není to chaos, je to homogenní hmota s tou omrzlinkou. Myslím, že to působí hezky velice. Když se vrátíme k tomu celkovému snímku, tak mě tady vadí 100% tady ta zástavba. Zase, vykašlal bych se na to zadání, udělal bych se tam tady takovouhle fotku a to zadání by šlo fotit jinam. Myslím si, že by to bylo ku prospěchu věci. Toto fakt vyšlo zajímavě. Tady s tím by se tam dalo řádit. Doufám, že tam fotografka řádila hodně tady s těmahle snímkama. Tak, zase od autora Černobílá, ne ode mě, fotka. Vlak je dobrý, že tady projíždí, ten autobus možná až tak moc ne, ale chápu, že se to blbě domlouvá, aby tam projížděl jenom jeden z nich. Co když to fikneme ze spoda, ten autobus? Pryč s ním. Říkám pryč s ním, smrt autobusu. Je to zajímavý panorama s tím vlakem, je to ozvláštněný něčím. Ještě bych zkoušel možná tady z toho místa fotit párkrát s dlouhým časem, zkusit ten vlak tady rozmáznout, jestli by to nebylo taky zajímavý. Ale myslím si, že dobrý panorama, tady jsou tady důležitý monumenty, které jsou zřetelné. Já si myslím, že to vyšlo hezky, dobrá fotka. Tak, tady bacha tady na tyhle flíčky, kterých je tady mraky na téhle fotografii. Jo? Dějte se na to, kolik tady těch nečistot. A schválně zapnu ty spoty a dám to na celý. Bum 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 bum. Strašně moc. Vyčistit senzor. Nebo objektiv, nebo něco. Každopádně, tady s tím se dalo pracovat určitě víc. Chceme rovnej horizont, což budeme brát horizont jako tam tu linii. Takže srovnáme ten most, budu chtít asi něco tady takovýhleho udělat. Aby ten most byl, on asi nikdy nebude uprostřed, možná to spíš oříznout tak, aby ten... Jestli je to strike tu nějakýho focený, tak si počkat, až tam budu přímo nějak proti tomu mostu, až bude uprostřed toho záběru. Aby ty strany obě byly stejný, posunout se, to spíš vypadá, že kousek zprava, možná dopředu ještě, aby ta perspektiva byla stejná, jo. Tady toho vypadá, že to je sice, ta linie toho postu je možná uprostřed, ale spíš to vypadá, že jsme ho přejeli a fotím to zpátky, protože vidím vlastně tady u tohohle pilíře nevidím z boku a tenhle ten vidím z boku, jo? Takže je to focený trošku za tím mostem, takže tady tohle, pokud chcete fotit takovouhle nějakou architekturu nebo něco, tak to musí být perfektně vyrovnaný, jo? Musí to být fakt pintlich. Velice hezká fotka si myslím, obloha vyšla náramně, hezký popředí, zajímavý tady ten kus ledu, já si myslím, že to vyšlo fakt velice, velice dobře. Možná za hvězdičku dokonce dobře, mně se to fakt líbí. Možná tam byly ještě nějaký hvězdičky, třeba to zapadající slunko, si myslím, že taky bylo za hvězdičku, že bych v tom klidně dal. Tak, co pak máme tady? Hezký záběr, proč mě všude necháváte tady tohle? Je to hnusný, to vedení, jak je v té krajině. Když ho zlikvidujeme, tak to bude hezčí, ta krajina. Nezlikvidujeme ho akorát takhle na nás. Budeme muset udělat nožku a horní část. Když tam budou nějaké artefakty, možná nebudou, jo? Ale když si to uděláte pořádně v ZPS nebo ve Photoshopu, tak to jste schopni. Zrovna tohle to jste schopni odstranit, tak aniž by tam byly nějaké pozůstatky, potom je velice rychle. Pryč s tím. A to tam není. Ne, čistá krajina. Ale jinak si myslím, že hezký. Jemný přechody tady, hezká kompozice, mě to funguje. Noční pohled na město, proč ne? Dramatický barvy, hvězdička. Tady to je asi nějaká silnice, že jo, co vede kolem. Fajn. Já bych možná jenom trochu stáhl zase světla, tady mám víc kresby. Jo. Vlastně tak nějak ve všem dostanu víc kresby, no, ale hlavně tady v té věži chci. A jinak, řekněme, že dobrý, nepadá nám to zase trochu, teďka možná je to rovně. Ale je to zajímavé, je to zarámovaný tady těma světlama, mně se to celkem líbí. Přemýšlel bych, jestli neodstranit zase jednou tady tuhle tu věc. Trojplánová 100% splňuje tady tohle zadání.
ten převod do černobílé tady bude smutný, protože tady samozřejmě výrazný červený prvek, který ta barva je tam dobrá, takže já když to jenom ukážu, tak tady přijdem o hromadu šmrnců té fotky, tady to se celý utopí, takže tady určitě tady ta červená by tam měla zůstat. Jako jo, je to zajímavý, tady takovýhle takový krajinej detail s jedním prvkem nějakým, proč ne? Tak, rozmazaná voda, dlouhý čas, přiměřeně dlouhý čas. Já bych to nedělal v barvě, protože té barvy tady moc není. Ona tady nějaká tady je, ale ani v té vodě není vidět, nikde není barva. Takže já bych šel do černobílé a to mě zase umožní jít do něčeho takovýhleho a hlavně mě to možná umožní vytáhnout maximum z té vody. A to dělám teďka fakt jako nahulváta hodně. Takže budu přetahovat tu vodu, ale dokážu z ní vytáhnout fakt hromadu tady takovejhle bílejch, prostě kontrastních. Možná i kontrast tady přidáme. Toto jsem přehnal, jsem přepálil, ale jo, dokážu tu vodu prostě si s ní pohrát. Když bych si s tím hrál díl, tak z ní dokážu dělat takovej fakt zajímavý, výrazný prvek na té fotce. Možná zajímavější než ta obloha. Toto bylo takové utopené pro mě. Takhle je to dramatický. Zase je to prostě úprava, která tady trvala 15 vteřin, jo, takže ji neberte jako v konečnou určitě. Tak, tady máme zajímavou fotku. Tady tahle ta póza mě až tak moc nevadí. Jo, s tím psékem, oba tady dřepí a koukají do dálky, to si myslím, že je v pohodě. Myslím si, že to padá, že ty stromy by měly růst rovně nahoru. Srovnávejte mě ty fotky. Srovnávejte mě prosím fotografie. A já doufám, že nám křivě monitor teda, nebo něco, tyjo, možná mám křivě monitor. Za mě fajn, do rodinného alba proč ne, tady je takováhle, samozřejmě, jakože by to někde viselo v muzeu, jo, tak to by tam ti lidi museli být nějací jiní a možná tam nějaký stolek a nějaký afternoon tea, odpolední čajík tam pít, ale takhle do rodinného si myslím, že je to v pohodě, hezká fotka z výletu. Tak, žlutá kategorie. Žlutá kategorie jsou fotografie, které jsou dva plány. Jo, nejsou to tři plány podle mě, ale podle mě jsou to dva plány. Tady řekněme, že tady jsou tři plány do určité míry graficky, ale tady tohle je pro mě už možná pozadí, jo, rovnou. Ale dalo by se diskutovat o tom, že tady to jsou tři plány. Popředí nějaký, který mě vede do snímku. Myslím, že to je zajímavá scéna, že tady ten fotograf vytřískal maximum tady. Jo. Myslím, že tady vytřískal maximum. Ta scéna jako taková není úplně nejzajímavější, ale fakt udělal z toho hodně, zbavil se rušivých prvků tou černobílou, takže dobrá práce. Tak, tady máme určitě, bych řekl, dva plány jenom, jo. Toto si myslím, že je celý první plán a druhý plán. Je možný, že něco v těch červených bylo taky, některé věci jsou spíš o diskuzi o tom, jestli je to trojplánová nebo ne. Já jsem to tak nějak rychle rozdělil, jak jsem to prošel. Jinak tady tohle ta fotka, jako nemám s ní problém, barevně je to zajímavý. Přijde na to, jestli se vám takováhle úprava líbí nebo nikoli, ale myslím si, že to popředí je dostatečně zajímavý a to pozadí mě nějak neruší zásadně. Je to něco, co tam je za tím políčkem, nemám s tím problém. Tak, pojďme na další snímek. Tady zase, řekl bych spíš dva plány než cokoliv jiného. Jo? První je tady to popředí a druhý je ta hlavní část. Není tady nikde ten třetí plán moc. Tady tenhle z té fotce jenom, já vím, že tam to popředí takhle vypadá, protože to znám, tady to místo. Bohužel teďka to prostě tak, jak je to takhle zarostlý, tady tohle z toho, tak to není moc hezký. Jo. Ta skála je sama o sobě dobrá, když se fotí tady z tohohle výběžku, ale tady tohle z toho je takové nehezké. Myslím si, že ta zadní krajina vyšla hezky, je tam modrá, hezká ve vodě, zelený stromy, toto vyšlo fakt velice podařeně. Toto, jak je to suchý, tak to není úplně hitparáda. Tady taky si myslím, že tady chybí to popředí úplně, který by mě vedlo do toho snímku a takový to úplně blízký. Ale snímek si myslím, že je hezký. Já jsem tam přidal zřetelnost trošku, nic zásadního. Myslím si, že je fakt podařený snímek. Dokonce jsem ji pak stáhl zase. Myslím si, že je hezký. Jo? Jednoduchá kompozice, jednoduchý prvek. V pohodě. Tady původní fotka vypadala takhle, což se mně moc nelíbí, myslím si, že tady tohle mě nic moc nedává, ty vlnky.
A rozhodoval bych se tady mezi záběrem tohodle charakteru a záběrem tohodle charakteru, řekněme. A myslím si, že ta obloha je zajímavější než ty vlnky. Myslím si, že ta obloha stojí za víc než ty vlnečky. Možná by se s tím dalo nějaký pracovat jako jedna půlka, druhá půlka. Schválně to můžeme zkusit, takže něco tady takovýhleho. A možná bych to tak fikl tady z té levé strany, takže něco takovýhleho by možná taky šlo. Nevím, jestli je to tak dobrý. Spíš ne, spíš bych se držel toho předtím. Tohle je moc hezká fotka, samozřejmě nevím, asi to není taková ta typická trojplánová krajina. Ne kvůli tomu, že to je městská zástavba, ale kvůli tomu, že ty tři plány nejsou toho typického, je to teleobjektiv. Jo, s tím, co my se většinou bavíme o širokáči. Ale myslím, že to je perfektní fotka, myslím, že vyšla velice hezky. Jsou tam ty tři motivy hlavní, myslím, že to fakt dopadlo dobře. Myslím, že to bylo dobře. Tady všechno pohlídaný, aby z boku snímku nic nelezlo. Fajn. Co ještě tady zkusím fiknout zprava, jenom kousíček. Hele, je mi to jedno úplně. Je mi to jedno, která z těch variant. Myslím, že toto vyšlo dobře, dovedu se představit někde vytištěný zase. Tak, tady jsme na hraně té tak technické kvality, když fotíte proti slunku. Dívejte, co to dělá v té obloze. Tady už ta kresba se prostě rozpadá, dívejte tady na ten bílej obrys brutální kolem těch kontrastních míst. Jo, takže tady bacha na to, co zase ten foťák vám umožní fotit technicky, aby se ta kresba úplně nerozpadla, když budete fotit takhle do toho velkého kontrastu, do toho světlého objektu. Nic moc jiného k tomu nemám, ta technická kvalita fakt hraje roli, jenom řeknu. Tak, tohle je zajímavý, zase je to spíš dvojplánová než trojplánová záležitost. Na dlouhý stráně v zimě, taky jsem se tam chtěl vypravit, nevypravil nakonec. Myslím si, že to je zajímavý, možná, já vím, že to nejde od země, protože pak tady tohle to se zase tak sploští, že z toho už nebude nic moc vidět. Jediný co, tak dostat se možná ještě výš, zkusit to nějakým super širokáčem pod nohy, fakt nevím. Mně se to líbí, jo, neříkám, že to není špatné, že to není dobrý. Myslím, že to vyšlo celkem hezky, je to zajímavá, taková netradiční fotka. Spíš přemýšlím, co se tam dalo vymyslet ještě a mně by se líbilo, kdyby fakt to popředí asi, no možná by fotit od té vody až, kašlat se tady na tuhle část. Zkusit to takhle nějak jako, nevím, nevím, jo, aby to teda ještě, aby to bylo výrazně hlubší, jako by ta hladina, vykašlat se na ten sníh a fotit fakt tady od toho okraje, možná by to fungovalo taky. Tak, zelená kategorie jsou pro mě spíš ty grafické věci, které nepatřily do toho krajinářského trojplánového typu. Takže věci, které jsem zařadil jinam, tohle je celkem jasný, proč to jsou rozdělené na třetiny. Z té původní fotky trošku saturace, trošku v ořezu, aby tady nebylo tolik těch lívanců, aby tam bylo jich zhruba stejně jako těch malin, jo? Takže jenom takový drobný úpravy, myslím si, že takhle se mně to líbí víc než ta původní. Tady tohle to si nejsem jistý, jestli jsem pochopil, nebo jestli to bylo ve špatném měsíci. Protože jako trojplánovou krajinu v tom, nebo tři nějaký, ne trojplánovou krajinu, samozřejmě to není trojplánová krajina, ale nějaký tři roviny nebo tak jsem v tom nenašel, možná jestli to mělo být v kouři spíš. Myslím si, že to je jako dobrá fotka, ale tím, že nepatří do toho tématu, tak o ní moc mluvit nebudu, ale, nebo fotka, jo, myslím si, že to je dobrý kompozit, který se podařil, ale tím, že semka nepatří, a jestli semka patří, já jenom jsem idiot, tak mi to napište, ale asi bych to tady neto. Stejně tak tady tuhle stu, nemyslím si, že to je trojplánová krajina, je to tady spíš nějaký architektonický detail v popředí, takže zase jenom velice rychle. Ta barva je hodně agresivní tady a vidíte, že ona byla ještě agresivnější, já jsem ji drobounce stahoval, ale je to fakt hodně výrazný. S těma autama, já vím, že s něma nic nejde udělat, ale že už je to hodně od země focený z podhledu, ten podhled je super, toto vyšlo velice dobře, tady ty auta jsou hnusný, já vím, že tam parkujou, že s něma nic neuděláte, ale jenom říkám. Tak, tady je zajímavý záběr,
nejmi se to ta typická, nebo není to ta typická trojplánová krajina zase, protože začínáme pohledem jakoby už ve větší vzdálenosti, není tam taková ta úplně, že bychom tam viděli ty snídky trávy vepředu a tak. Myslím si, že to je v pohodě, bacha na tu kresbu v těch vysokých kontrastech, jo, tady to vypadá, jak kdyby tady byl taková řezná rána přes ty stromy, tam, kde to světlo přesvítí ty drobný větvičky, kde ty větvičky tam nejsou pak vidět. Takže to vypadá, kdyby tam byla taková rána přesně, který ty stromky. Jo, jinak myslím, že ta černobílá asi je dobrý rozhodnutí tady. Tak, tady máme nějaký detail, takže to asi nepatří do té tříplánové krajiny samozřejmě, ale chápu, že to tady rozdělím na ty třetiny nějakým jiným směrem. Detaily budou vždycky zajímavý, bude se na ně člověk chtít dívat, protože to přináší nestandardní pohled jiný, než na který je zvyklý, takže v pohodě. Další fotografie je tady takováhle hromada, kde taky bych řekl, že to je spíš grafická záležitost, než ta typická trojplánová krajina. Jo, že to je spíš graficky rozdělený do třetin ten snímek. Problém podle mě tady je, že uprostřed toho snímku je hromada suti. Jo? To je asi to, že ten objekt jako takovej není až tak zajímavý. Zajímavější je tady spíš to grafické zpracování, než ten objekt jako takovej. Tady už tady tohle věžičku už jsme viděli, samozřejmě nemyslím, že to je trojplánová krajina, ale celkem se mě líbí, nebo určitě se mě líbí, ne celkem, já musím přestat použít takový to asi celkem snad, ale líbí se mě tady tyhle ty linie, líbí se mě ta architektonická fotka, zajímavý úhel pohledu, funguje to, nic mě tady neruší zásadně, podařená fotografie, jako velice dobrá, akorát nevím, jestli je úplně do tohohle zadání. Tady máme zase něco, co si myslím, že je graficky spíš záležitost rozdělená na tři prvky, nebo na tři pruhy. My to nemůžeme moc oříznout tak, aby to bylo fakt na tři pruhy, protože to by bylo takhle nějak, protože ten strom tady samozřejmě leze, takže to, jak to je, tak je v pohodě. Nemám s tím nutně problém. Myslím si, že to je celkem zajímavý, čím díl se toho... Pardon. Važe, umírám. Čím díl se na tuhle fotku člověk bude dívat, tím si myslím, že bude zajímavější ta fotka. Jo? Že tady vyniknou ty drobný detaily, že si člověk... Že ten mozek to začne bavit, to jak to tady je naskládaný, ty cihly. Nebo ty tvárnice. Tak, fialková. Podíváme se, co máme v kategorii fialová. Scéna. Tady si myslím, že to jsou to snímky a někteří už tam byli, už jsem to o tom mluvil i v té červené kategorii, protože jak říkám, byl to jenom rychlej průlet, když jsem to rozdělil do těch kategorií, některý jsem upravil, protože jsem nejdřív dělal, ono to, každý to video bude mít zhruba 2 hodiny, jo, teďka, protože vás prostě hodně, hodinu a půl, s tím jsem se už smířil, ale to, že ho dělám hodinu a půl a pak se něco stane, zavolá telefon jako třeba dneska a já to musím přerušit a pak začínám od začátku, tak znamená, že tady prostě pár těch fotek je už s tou úpravou. Ale hold, nedá se svítit. Takže teďka to už dojedu. Nevím, co jsem chtěl říkat. Každopádně ne, tady to ještě není fialová, je to modrá tmavě. Někteří tady byly taky takovýhle příklady. Jsou to, myslím, fotky, kde se fotograf snažil ty tři plány udělat, ale to popředí je nezajímavý. Jo? A já bych to radši zlikvidoval. Takže já bych tady šel zase do detailu radši, než tam mít tady tuhle tu trávu, která mě nic moc neříká o té fotografii. Jo? Toto je pro mě takový o ničem, tady tahle ta část. Stejně tak tady, teďka je to dobrý, teďka tady si myslím, že je hodně těch stromů, tady tohle stoloští mě taky se nelíbí. Takže zkoušel jsem různé typy ořezů a nakonec bych možná zůstal tady u tohohle. No. S tou cestou se asi dá nějak pracovat, možná od země. Já jsem pak zkoušel i vyloženě jenom detail těch stromů, jestli by nefungoval jenom tady takovejhle detail. Myslím si, že fungoval, kdybych tam byl, tak bych zkoušel taky jednu z těch fotografií zkoušet jenom tady fakt detail do těch nožek těch stromů. Doufám, že fotograf nebo fotografka taky zkoušeli. Tak, pojďme na tu fialovou, kde si myslím, že je problém se scénou, výběrem scény toho, co bude na fotografii. Jak říkám, myslím si, že u některých těch fotografií, co jsme měli předtím, by se to taky dalo aplikovat, že ty scény nebyly žádná velká hitparáda. Tady si myslím, že to snímky víc trpí. Tak, původní fotografie, technicky, bacha na to scéna. Bylo tady hodně fotografií proti slunku, některý v pohodě, některý...
Některý na hraně, tady tohle to už je velký kruh, jo? Tady už je to hodně, ta expozice vytažená nahoru. Co mně se tady líbí, tak je spíš tady tahle ta část, jo? Tady ta textura toho sněhu, takže já bych zaměřil na tu. A tady bohužel ty barvy jsou rozpadlý tím, jak je to proti tomu světlu, jo? Takže tady máme modrý pruh, fialový pruh, zelený pruh a tak dále. Jo? Je to takový nepřirozený, jo? Tady dívejte na tady tenhle ten přechod mezi modrou, fialovou a takovou dozelenkavou. Jo? Bacha na to, já bych to udělal zase, zlikvidujeme problémy s barvou tím, že tam uděláme černobílý a zkusil bych se zaměřit tady na to popředí. Tak, tady tohle to není dobrá scéna. Mně se líbí ten měsíc, ten je super. Jo, pardon. Ta původní scéna je zase takhle, takže je to jenom trošku nějak srovnaný a dodaný kontrast. Ten měsíc je super. Jo, tady tohle s tou krajinou by se mě líbil. Tady tahle ta krajina mně přijde zajímavá velice. Můžeme zkusit udělat jednu věc. Vrazit semka ten měsíc a říct s bohem té zástavbě a té silnici. Možná lepší. Jo, každopádně, když budu pracovat s tou původní fotografií, tak toto je nešťastný, ty baráky jsou podle mě nehezký a hlavně jsou v nich přepaly a ta kresba není čistá, jo? Je to takový nějaký rozostřený téměř. A přitom tady tahle strana mě přijde ostrá, ale u těch baráků jako by to bylo rozostřený. Takže nevím, jak je to vlastně možné, aby vzniklo, ale bacha na ty přepaly a nelíbí se mě ty domy ani tady ta silnice vzadu. No. Takže možná, a přitom ta krajina takhle jako není špatná barevně. Tak tady, strašně jsem s tím bojoval tady s tou fotkou, zkoušel jsem strašně moc věcí od detailů, černobílá mě tady nefungovala, ta barva, myslím si, že ta barva je zajímavá tady, ale od detailů přes ten celkový záběr, jakým to původně bylo, nejsem si jistý. Je to zajímavý esíčko přírodní, ale prostě nedokážu říct. Nedokážu tady se rozhodnout pro žádnou z těch variant a ta scéna, je kvůli té scéně samozřejmě, ne kvůli tomu, že by to bylo technicky nějak špatně provedený nebo něco, kvůli té scéně, nevím, jestli to prostě je, jestli je to 100% zajímavé. Myslím, že toto není špatný, tady tenhle ten výsledný snímek, ale fakt nevím. Tak tady, toto je velice dobrý příklad trojplánové krajiny, jeden buch pozadí. Tady ty budky jsou strašně zajímavé, já bych zkoušel nějaký detaily, když jsou tam ty ořezy ještě, tak si myslím, že to je strašně, strašně zajímavý. Tady tohle to, za prvé barva rušivá, budova rušivá, ten kámen je v pohodě, ono to ještě, jo, takhle zase vypadala ta původní, taková bez kontrastu trošku na mě, takže já jsem tam toho kontrastu se snažil přidat, tady jsem se snažil něco s tím udělat, s tím popředím, ale myslím si, že tady tohle to prostě bude vždycky rušit. Takže ta scéna jako taková, tady to není možná jako celá scéna, ale spíš zase nějaký ty detaily tady tohohle charakteru s těmi odrazy na té klidné hladině, které jsou tam velice čistý ty odrazy, tak si myslím, že si zaslouží tu pozornost na sebe natáhnout. Tady jsem bojoval hrozně. Záběr je to dobrý takhle, kompozičně je to jednoduchý, ale ta scéna jako taková, nejde se tam zbavit moc toho rušivého v té černobílé, to ztrací šmrnc tady toho písku. Nevím, tady toto není moc hezký, jakoby, jo, zátišíčko. Tady s těma mobile homama, karavanama, různý střechy barevný, nevím. Tím provedením technickým je to dobrý, tady tahle ta linie a tak dále. Toto je všechno dobrý, ale ta scéna jako taková se mně nepáčí. Stejně tady tak, toto už je celkem dobrý, takhle jak to bylo na začátku, tak se mně to taky moc nelíbí ta fotka. Takže tady po těchhle ořezech, vlak tam zase necháme bejt, tady se zbavíme těch rušivých částí nahoře, kde to fakt zase hraničí těsně s okrajem fotografie, tady ty sloupy se mně nelíbí, celý to padá doprava. Takže první srovnáme to, další ořízneme a nakonec je z toho něco takového, což mně přijde celkem OK. To město není žádný krásný, jo? Není to něco, že bych, to je hezká, romantická, rakouská vesnička, horská, ale není to špatný s tím vlakem, myslím, že když se takhle ořízne. No. Ale furt jsou to prostě paneláky tady s nějakým pivovarem nebo s něčím. No. Furt to, nikdy to nebude úžasný, zvlášť, že by to zapadalo sněhem třeba.
Toto si myslím, že je super momentka, pokud vyjedete na lyžovačku, ale jinak těch rušivých prvků je tady prostě nespočet. Jo. Všichni tady těhle lidi tam nemají nic moc co dělat. Ta krajinářská fotka musí být čistá. Pokud to má být momentka, tak je to fajn. Pokud to má být krajinářská fotka, tak musí být čistá. Tady jsem taky bojoval trochu. Zkoušel jsem černobílou. Ona ta černobílá tady tím, jak tam není kontrast, tak to moc nepomohla tomu. Podle mě to je... Ta scéna není zajímavá prostě. Ten mrak je super, ten mrak je... Takovejhle mrak chcete mít, prostě když budete fotit ještě proti tomu azuru, ten mrak je fakt dobrý, ale to, co se tady děje v popředí, už tak dobrý není. Jo? Opadaný stromy a taková rozježděná louka. Zase, technicky si myslím, že to je fajn, jsou tady nějaký prvky, které jsou velice zajímavé, ta dynamická té cesty proti tomu mraku a tak dál, ale ta scéna jako taková prostě... není dost zajímavá. Krajina je stejný jak portrét. Když budete chtít hezký portréty, musíte fotit hezký lidi, nebo ne hezký, zajímavý lidi. Když budete chtít hezkou krajinu, musíte fotit hezkou krajinu. Tady zase trojplánová krajina, velice dobře splněno, buch, buch, buch. Ještě takhle, to bylo hodně, ta barva taková pro mě nepřirozená, takže já jsem ji trochu stáhnul, ale tady to zase není ta malebná vesnička, jo, tady prostě zelená fasáda, nějaká fasáda, nějaký střech, ty střechy jsou v pohodě, ale tady spíš tam nejvíc asi ta zelená fasáda, tady ten domek mě tam ruší, takže zase to není takový ten pohled. Tady jsem chtěl říct jednu věc, bylo by super si tady počkat na inverzi, až tady ta dědinka bude zabalená, zahalená v mlze nebo v inverzi, tak si myslím, že to bude perfektní, tady takovýhle, fakt po ty střechy, kdyby čouhali jenom ty střechy zven z mlhy, tohle to bude perfektní krajina, protože tak bude to perfektní fotka, protože ta krajina jako taková je velice hezká tady nahoře. Jo, takže tady jsem kat počkat, až to tady zahalí mlha. Ono to zlikviduje ty rušivý prvky, které tam jsou a bude to fakt, fakt hezká fotka, si myslím. Ale tak, jak to je, ta scéna nic moc. Stejně tak tady tyhle ty dva domky. Jo, rozhledna je fajn, ale ty dva domky prostě nejsou zase tak nějak hezký. Popředí je prázdný a takový o ničem celkem pro mě. Tady spousta rušivých prvků na kraji záběru a tady tyhle dvě auta jsou věc, které si všimnu hnedka, velice rychle. Je tam strašně moc rušivých prvků a to hlavní jakoby zakrývají ty stromy, což já chápu, že to mělo být, bohužel nezakrývají ty rušivý záležitosti. Tady jsem taky bojoval chvilku, já se musím podívat vždycky, jestli jsem tu fotku upravoval, tady byla jenom ta barevnost, fajn. Tady jsem, takže toto byla původní fotografie, kde zase, tady jsou prostě popelnice barevný, tady je cosi... Lampa mě nutně nevadí, takže nejdřív jsem zkoušel nějaký ořez, pak jsem to zkoušel do černobíle, kdy přijdem zase o tu celkem hezkou krajinu, teda o tu barevnost té obloze, takže sám tady nevím, co s tím, ale ty baráky zase nejsou nic úžasného, jo, fotograficky, ty baráky jsou hezký barák, je to hezký barák, jo, ale s balkonkem, fotograficky to není, tady ty popelnice a tak, není to... Není to skvělý jako místo na výběr snímku. Tak, tady spousta rušivých prvků. Jo. Tady ty fabriky, no ne fabriky, ty haly tady jsou hodně rušivý. Ten kostelík si myslím, že vyšel dobře celkem. Tady fakt asi nejvíc ty haly mi vadí. Šel bych možná, zkusil bych jít níž, protože to popředí vypadá, že by mohlo být zajímavý i zblízka. Jo, tady si myslím, že to není tak hrozný. Myslím, že tady to je celkem dobrá fotka, že to vyšlo fajn. Tady tyhle ty dvě haly jsou peklo. Možná jestli tam je nějaký jiný pohled trošku ustoupit, protože oni jsou už na kraji snímku, takže možná popojit o 10 metrů doprava, jestli to jde, tak oni by se mohli dostat už bokem, jo? Už by se mohli dostat pryč z toho záběru, možná. A perspektiva tam přece jenom je prostě ten kostelík a ty továrny, když se budu pohybovat, tak ty továrny dostanu pryč za chviličku. A ten kostelík budu držet furt ve stejném místě v podstatě. Tak, tady taky trojplánový, dobrý příklad trojplánové fotky, ale skalka dobrý, řekněme. Tady tohle, ten rybníček je celkem fajn, ale celkem je to takové o ničem. Není tady žádný ten prvek, který mě zaujal a celkově jako ta krajina. Myslím si, že ne, technicky špatně, ne, fotograf to tam jako vidí celkem ty prvky, jak má poskládat, ale celková ta scéna není z nejlepších scén. I tady
jsem tady stahoval jenom světla, ať tady máme nějakou kresbu trošku. Já jsem chtěl tady ukázat, tady je to dobře vidět. U té fotky budu říkat, vidíte, žádný přepal, dobrý ne, ale když tady samozřejmě stáhnu ty světla, tak vidíte, že tady je jenom taková textura toho senzoru v podstatě. Jo? Takže on tam sice není přepal, ale je to stejně jenom vyšisovaná obloha. Takže počkat si možná na nějakou jinou oblohu, nebo zkusit HDR něco a tady s těma liniema se dá možná pracovat lépe. Jo. Asi bych to zkoušel jinak, tu scénu zachytit. Tak, tady máme nějaký detail krajiny. Zase ta fotka, jak byla na začátku, je taková mdlá. Takže když to udělám černobílou, tak to začne být takový agresivní celkem. Nevím, když to uděláme barevný zpátky, tak tam vylezou strašný teďka zvěrstva, protože jsem s tím hodně čachroval, s tím kontrastem a tak dál. Jo, tady vidíte, že jsem s ním hodně čachroval, protože tady je obrovský obrys kolem toho kontrastu, jak já vždycky říkám, dávejte si na to pozor. Mně to přijde celkem zajímavý jako ořez. Zajímavý ořez, jo, ten fotograf udělal maximum, zbavil se bílé oblohy. Problém je, že tady prostě není kontrast uprostřed, takže ono je to takový mdlý pak ten prostředek strašně. No, takže zkoušel jsem tam prostě nějak ten detail trochu vrátit, ale spíš to popředí je zajímavý, tady ta břízka s tímhle. Zase, tady toho to není hezká scéna moc, jo? Tady to je spíš takový dokument toho, jak je to kolem toho, řekněme, letoviska, nebo relaxační oblasti. Jak je to takový hnusný zezadu, jo, tady nějaký palety naházený, tak, hotýlek, nelíbí se mi ta scéna, jo, spousta rušivých prvků. Tak, tady s tím by se myslím, že by se dalo pracovat, dá se možná ta nožička dát třeba na středu, dělat z toho takovou grafickou záležitost celkem, něco by tady se dalo vymyslet asi. Proč ne, jako jo, možná víc kontrastu do té fotky nějak, počkat si na lepší denní období a tak, ale tak jak to je tady, tak když to pokvete, nebo pokvete, když to bude osypaný zelení, tak si myslím, že to bude 100% lepší, než když je to takhle. Ta červená proti té zelené pak bude zajímavá kombinace ještě s tou modrou řekou, takhle jak to je, tak tady je prostě moc šedé uprostřed. Dalo by se s tím pracovat, si myslím, tady s tím. Tak jo, zase, já nemám moc rád pohled na paneláky, pokud se nesnažím ty paneláky jako ukázat vyloženě, dívejte na to, jak jsou to prostě tvary a linie. Tady toto není nejlepší, nejkrásnější krajina to není. Jo. Možná bych šel na procházku, možná tady tím druhým směrem a fotil tady ty kopečky tady od někat radši. Není to nejhezčí, co tam je asi. Nemyslím, že to je zaprvé ta trojplánová, jo? Jsou tady spíš dva plány, nějaká obloha, nějaký popředí se stromama, ale zase ta scéna jako taková, jestli to mělo být o té linii stromů, zase je to přímo do sluníčka, to se vám tady zalíbilo tady v téhle té fázi, fotit přímo do sluníčka, ale ta scéna jako taková, možná kdyby se s ní chvilku pracovalo, že by to z toho mohla být fakt taková grafická záležitost, tady těhle z těch siluet proti velice zajímavý obloze, ale jinak mi tady něco chybí prostě, co by mě upoutalo pozornost. A poslední, kostelík vyřízá dobře, tady si myslím, že se s tím dá 100% to nějak vyposprocesovat. Možná, že by stačilo fakt zase jenom tu moji oblíbenou, všemi milovanou černobílou barvu, tady ten ořez si myslím, že je v pohodě. Když to jenom kousíček přidáme, tak něco takovýhleho. Jde o to vždycky zbavit se jakoby tady toho šedýho fleku, který uprostřed fotky nepůsobí moc dobře. Kompozičně si myslím, že ta fotka vyšla velice dobře, tady velice hezky vykukuje ten kostelík, to si fotograf jako ošéfoval strašně, strašně fajn. A zkusíme tady přidat zřetelnost lehce do toho popředí, ať nám vynikne. Jsem nechtěl, chtěl jsem kontrast možná, něco takovýho, ať to je dramatický jak blázen, a zase přeháním, ať to je vidět.
na první dobrou a možná i tady s tou věžičkou, že by se dalo pohrát trochu a vyšlo by to fajn asi. Mám problém nejvíc, tady to ne, toto nevím, proč jsem to zařadil do těch špatných scén, že myslím, že ta scéna je dobrá, akorát bude asi dobrá v jiným ročním období, když tady tohle to nebude fakt šedej pruh přes prostředek té fotografie. Takže tak, s těma krajinama, myslím si, že s tím bojujem nejvíc, s těma krajinářskýma fotkama. Jsou tady někteří, kteří fotí fakt hezký krajiny, kteří mají to oko na to, ale ta scéna, většinou je problém ta scéna, já chápu, že ne každému se chce jezdit někam do Beskyd, prostě, kde jsou úžasný krajinný pohledy a že občas zatím někde v té oblasti, kde se nacházíme, tak tam ty krajiny nejsou. Na druhou stranu, já si myslím, že Česká republika tím, jak je zalesněná, tak řekněme hodinu cesty od které, z kteréhokoliv města se najde nějaká hezká krajinka, jo? Ta Česká republika je tím posetá těma malebnýma krajinkama, takže myslím si, že se dá pořídit, když to trochu budete chtít, ale spíš největší problém vidím fakt s tou scénou a tady tentokrát trochu s tím podchycením toho zadání, ale my si dáme od krajin trochu pokoj, nebudu vás s tím obtěžovat, protože očividně to není úplně z těch věcí, které fotíte nejraději nebo nejlépe. Když to srovnám třeba s tou barvou, červená byla minulé, tak to bylo perfektní. Ty krajiny, u některých jo, u některých spíš ta volba té scény, řekněme. A, u těch krajin přece jenom je nejhůř vidět takový to, nebo nejhůř se rozlišuje to, že když někde jsem, tak je mi dobře a vidím hezkou krajinu nebo hezký výhled před sebou a ten foťák tady tohle to zaznamenává strašně těžko. A fakt ten důraz na to, aby ta krajina byla čistá a hezká, je obrovský. Každopádně tolik k tomuto hodnocení, budu se těšit zase u příštího, mějte se krásně.